Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa tady z naší zamrzlé Evropy. Nechci to asi nazývat jako bonusovou epizodou, protože ono je možný, že tím jak pořád tady ten save hraju, tak se vždycky budu chtít s něčím pochlubit, jo, s nějakým jako progresem, co jsem tady udělal. Takže jako potom mít jako 20 bonusových epizod k 10-dílné sérii mi nepřijde až zase tak jako rozumný. Ale vítám vás tady u dalšího videa ze Station Years. Jsme pořád na Evropě, můžeme tady vidět Jupiter. Za chvíli by nám mělo svítat, takže i něco uvidíme. A no, šup, už by mělo svítat, už by to tak mělo vycházet. Ale nebudem zdržovat tím, že čekáme na východ slunce. Pojďme se podívat na změny, které jsem tady udělal. Největší změnou je, že jsem trošku rozšířil základnu, teda trošku víc. Vzhledem k tomu, že mi to už energeticky úplně nevystačovalo, tak tady na střeše jsem si udělal takovouhle velkou větrnou farmu, respektive velkou. Je to vždycky 5 těchto velkých větrníků a jsou tady ve 3 řadách, teda ve 4. Tamhle je ještě jedna vepředu. Abych předešel tomu, že by mě zhořely i tyhle ty velký kabely, když přijde bouřka, tak vždycky těch 5 větrníků je tady odděleno jedním trafem, které je teda nastaveno na 5000 W. Ono vzhledem k tomu, že každý ten větrník má maximální výkon za normálních podmínek 500, tak jeden tady tenhle ten, řekněme, string má maximálně teda 2,5 kW. Jo. Je tam nastaveno 5000, protože když přijde bouřka, tak aby to nedávalo jenom těch 2,5 kW, ale aby teda vlastně tady celá ta jedna řada dávala teda 5 kW. Krát 4 řady máme 20 kW za bouřky. Za normálních podmínek je to 10 kW. V ideálním případě, když maximálně fouká, což až zas tak často nebejvá, on ten vítr hodně kolísá, takže nějak to funguje. Jo. Zároveň, když třeba není odběr, tak vidíte, že ty trafa takhle jako problikávají. Je to proto, že ta baterka je prostě nabitá, nechce žádnou energii, trafo se vypne. V momentě, kdy se ta baterka začne vybíjet a takhle to tam jako lítá na nějakých 99%. Jo, takže to je jedna věc, co jsem tady udělal, co se týče energie. Druhá věc, protože už na tu střechu se mi nikam nevlezl satelit, jsem se tady takhle postavil 2 kostky, řekněme, dopředu, kam jsem umístil tenhle ten střední satelit. Krom toho, že jsem ho přemístil, tak žádná změna tady v tom obchodovacím systému nenastala. Teda krom té, o které jsem mluvil už v minulém videu, že vlastně změnili ty obchodníky. No a co se týče energie, tak jsem si tady postavil i 2 solární panely. Ano, tady s těma jako, no, konečně nám teda svítá, můžeme vypnout baterku. Mám tady 2 solární panely. Není to ani tak proto, že bych jako je nutně potřeboval, generovali energii. Ale chtěl jsem si napsat program na trackování solárních panelů. Ideálně tak, aby byl univerzální. Takže mám tady solární panel, respektive 2, když jsem dělal, tak jsem udělal 2. Je to ta heavy varianta, která se nepoškozuje při bouřce. Jo, to je důležitý. Pokud bych měl normální solární panel, tak mě ho dřív nebo později nějaká bouřka rozbije a odfoukne. Zároveň, čím by to šlo jako vylepšit, že bych kolem těch panelů postavil skleněné stěny, jo, musel bych to asi uzavřít celý. Potom by to fungovalo, že by ta bouřka se k tomu nedostala, protože by to bralo, že je to v uzavřeném prostoru a ty panely by to neničilo. Ale to mi přijde, že je takový jako dá se to použít, ale přijde mi to hnusný. No. Takže jsem si postavil tyhle ty heavy panely, ty už potřebují nějaký pokročilý slitiny, takže tak. Zároveň co, je tady samozřejmě daylight senzor, který měří úhel slunce. Je tady, řekněme, záložní zdroj, tady skrz ten power controller, který napájí tady IC chip a tady data jdou do tohohle drátu. Jo, čte se tam ten daylight senzor, posílají se data do těch panelů. A v momentě, kdy to slunce jako trošku vyjde, tak by to mělo fungovat. Možná při nahrátí hry je tam taková drobná věc, že ten chip pořád ještě spí. Jo, když to vypnu a zapnu. Dobrý, no, tak jako obvykle
celou dobu, co jsem to tady měl, tak to fungovalo. A teď to fungovat přestalo. No, budiš, já se na to pak budu muset podívat. Ale ten princip je ten, že prostě čtete úhly od tady má, tady se nějak přepočítáte podle toho, jak máte ten senzor daný. A potom to posíláte do těch panelů, oni se točí za tím sluncem. Jak říkám, fungovalo mi to, než jsem se rozhodl natočit video, kde vám to ukážu. Tak, tady slezeme po žebříčko dolů. Jo, další změna, co, jak jsem celou tu základnu takhle omlátil těma, řekněme, stěnama, jenom ať to nemá jako vzhled těch kostek. Ty kostky jsem si nechal jenom tady venku na nějaký, řekněme, podpůrný konstrukce. Dal jsem si sem ven světla, nabarvil jsem radiátory na bílo a takovýhle drobnosti. Co jsem taky udělal, tak mám tady vypínač, který vlastně vypíná nebo zapíná všechny ty světla. Přemýšlíme si to předělat na dveře, že v momentě, kdy jsou vnější dveře zapnutý, tak vnější světla svítí. Potom tady mám vypínač i na vnitřní světla. Zase pokud by byly vnitřní dveře otevřený, tak vnitřní světla svítí. Tohle funguje dobře na single playeru. Na mulťáku už by to nefungovalo až zas tak dobře, protože někdo je vevnitř, někdo je venku. A teď jak se to má rozhodnout, který světla mají svítit. Jo? Takže takhle mám tady display, který mi ukazuje nabití baterek. Ten stejný display mám ještě z druhé strany, k tomu se dostaneme. Mám to tady jenom proto, že když bych chtěl pomocí generátoru dobíjet baterky, tak ať vidím, kolik v nich je. Jo, teď samozřejmě tam 98%, takže to dobíjet nepotřebuje. Ale abych věděl, jestli tam mám hodit jedno uhlí, 10 uhlí nebo stak uhlí, jo, podle toho, kolik v těch baterkách by bylo. Jo, samozřejmě to tady potom připojím nějakým kabelem a tak dál. No, co jsem si postavil tady, tak je to jeden z takových mechanismů, který je celkem jako nice to have. Jo, je to celkem fajn. Je to o tom, že tady je DeepMine, který těží vlastně ze spodu planety, z nějakého planetárního jádra, nebo tohle měsíc, ale prostě z nějakého jako měsíčního jádra. Produkuje dirty ore, která jde tady trubkou. Ta je potřeba rozdělat tady v centrifuze. Vzhledem k tomu, že ten důl produkuje víc, než jedna centrifuga stíhá zpracovávat. Dokonce produkuje víc, než dvě centrifugy stíhají zpracovávat. Tak mám tady vlastně tři centrifugy. Tady ještě se mi zpracoval nějaký reagnant mix, který jsem tam předtím naházel. Jo. A jde o to, že v momentě, kdy je to takhle zpracovaný, vidíte, že třeba tady je 42 gramů železa, tak já tu centrifugu můžu klasicky pomocí téhle páky otevřít. Respektive abych nemusel tady obsluhovat a tady jako lozit k té páce, protože to mám namačkaný na sebe. Tak jsem si tady udělal jako jednu páku, která její stav zapisuje přes tady batch writer do těch všech tří centrifug. Takže když otevřu tuhle páku, tak si mi otevřou všechny centrifugy. A ty materiály, které tam jsou, tak jdou do téhleté trubky. Tady nahoře jsou sortry, který vlastně hlídají, co za materiály v sobě mají. Jo, a pokud je to ten materiál, který tady skladuju v tom silu, tak ho pošlou tady do stakru, který dělá to, aby tam vždycky mi šel jeden stak rudy, to znamená 50 kusů. Jo, tady v prvním silu mám třeba železo, vidíte, že v tom stakru je 47 železa. V momentě, kdy tam dojedou další tři kousky železa, respektive železné rudy, tak stakr to vyhodí do toho sila. Jo, samozřejmě tenhle sorter, tak taky, pokud tam přijde železná ruda, tak to pošle tímhletím levým výstupem a jde to do toho stakru. Pokud je to cokoliv jiného, pošle to dál. Jo, tady je to samé pro měď, pro zlato, pro křemík a tak dále a tak dále. V momentě, kdy tohle jede, mimochodem bere to asi 1,5 kW, proto tolik těch větrných elektráren, tak v momentě, kdy potřebuji nějaký materiály, jo, tak ještě jsem to tady i popsal pomocí sign, jako, no, jmenuje se to sign, prostě značka. Jo, dojdu, podívám se, jo, mám tady 45 staků železa, zatáhnu za páku, vypadne mi 50 železa. Respektive ono vypadává, dokud tu páku zase nevrátím, ale jo, prostě udělám tohle, vypadne mi železo, vezmu. Udělám tohle, vypadne mi železo, vezmu. Jo, pokud mám nějaký materiály, který jako nechci někde jako skladovat, nebo máme v inventáři, něco jsem byl třeba těžit, něco jsem natěžil, byť s tímhle už moc těžit chodit nemusím, tak ještě mám tady input, kde když to nahážu, jo, teď je to dokonce plný, tak ono to projde zase tou centrifugou
Vzhledem to, že to je čistá ruda, tak ta centrifuga to jenom jako zprocesuje velice rychle a zase to jde zpátky do toho sila. Takže takhle funguje tady automatická těžba i s třídícím systémem. Jediný, co je potřeba, tak nastavit ty filtry, respektive nastavit ty sortry. Od toho mám tady počítač, ve kterém je vlastně deska, která se jmenuje Sorter Motherboard. A tady potom jednotlivé ty sortry, jim můžete nastavit whitelist věcí, které mají posílat tím jedním výstupem a zbytek posílat tím druhým. No, takže takhle potom si to nastavíte, samozřejmě je dobrý si ty sortry pojmenovat, abyste věděli, co tam máte nastavit. No, takový drobnosti, jakože jsem to tady trošku rozšířil, dal si tady podlahy, tady jsem si postavil i výstup na plyny, abych mohl případně plyny kupovat. Má to jediný problém, že v momentě, kdy ten plyn, ten obchodník doveze, tak má svou jako pokojovou teplotu třeba 20 stupňů, ale tím, jak je to tady v tomhletom ne silu, ale v této nádrži, jo, tohle je nádrž vyloženě, tohle je pak výstup, je to tady potom trubkou spojený až tamhle do základny, tak ono to stihne celkem schládnout, takže potom si tam dovnitř ženu nějaký chladnější plyny a potom je musím, no ne, že je musím ohřívat, ale oni se pasivně ohřívají o atmosféru, co mám v základně. Tak, pořád to ještě procesuje. No, to by snad mohlo být OK. No dobrý, tak budu u sebe chvíli tahat 50 železa. Pojďme dovnitř, já si tady ještě zhasnu, ať to zbytečně nežere elektřinu. Tady si rozsvítíme. No a co jsem taky udělal, co se týče elektrické sítě, takže jsem si tady trošku rozdělil okruhy. Jo, mám tady 3 trafa, všechny jsou teda nastaveny na 4999W, jenom proto, aby mi to prostě nepřepálilo kabely, když by si tam něco vzalo víc. Jo, a mám tady vlastně 3 okruhy, jo, červený, což je víceméně celý tenhle ten vnitřek, potom modrý, což jsou věci venku, což reálně je jenom ta pec a ty světla. Jo, stejně tak jsem se snažil i ty prvky barvit, aby prostě třeba vypínač vnitřního okruhu světel byl červený, ten vnější je modrý, ven už kvůli tomu nepolezu. No a pak je tady zelená, což je ten čistě jenom ten těžební systém. Sice jsem tam měl nějaký červený kabel, ale nechtěl se mi to všechno překáblovávat jenom kvůli barvě. Takže někam po ten miner je to zelený drát a od tam a dál už je to červený. Ale teoreticky, kdybych tohle vypnul, tak odpojím jenom tu těžbu. Jo, zbytek by měl fungovat dál. Potom airlocky, vzhledem to, že mám přes tyhle ty APCčka, jo, power controllery, tak ty jsem udělal žlutýma kabelama, jenom proto, aby když prostě tady rozeberu třeba stěnu a něco tady budu šachovat s těma kabelama, tak abych viděl barvu těch kabelů, abych viděl, který okruh je který. A nestalo se mi, že třeba spojím 2 okruhy dohromady, jo, úplně nejhůř, co by se mi mohlo stát, že to APCčko vlastně spojím do zkratu, a potom by nabíjelo samo sebe a pálilo kabely poměrně kvalitně. No. Můžete si všimnout, že od tady má zmizely baterky. Ty se vlastně přesunuli sem do téhleté velké varianty. Jo, tohle je zase jako station battery, ale větší varianta, zase dražší na materiály. Ale má, myslím, 2,5x větší kapacitu než ta malá. Jo, tady mám pod podlahou někde ten obvod, který čte to, řekněme, nabití těch baterek a ukládá to do těch displejů. Jo, takže i tady máme displej na baterku. Teoreticky tady by se mi vlezla ještě jedna, takže když bych měl malou kapacitu, což znamená to, že ty větrné elektrárny běží non-stop, tak to není problém, co se týče kapacity. Myslím, že bych klidně mohl jet i jenom na jednu malou baterku, nemusím mít 2 velký. Tak co se týče tohodle, tak tady by se vlezla ještě jedna, akorát ten displej bych musel strčit někam prostě, jo, nevím kam. Zároveň, když už jsme tady, já se teda skočím napít, no tak můžem i sem. Tady nějaké extra velké změny nejsou, co se týče, řekněme, přístrojového vybavení. Jo, dal jsem si sem třeba displej, který mi ukazuje tlak ve vodním systému, jenom abych věděl, jestli mi náhodou nedochází voda. Jo, mám tady klasicky plničku na flašky, ice crusher, tyhle ty stoly, trading, to všechno tady už bylo.
Jediný co, tak skleník, respektive rostlinky, které jsem měl tady, jak jsem přesunul tamhle do místnosti, tam se za chvíli podíváme. No a jsem si dal kompostér, jenom abych zkusil, jak funguje. Vzhledem k tomu, že produkuje polutant a volatiles, tak díky tomu se mi tady podařilo zapálit si atmosféru v bázi. Tady některé tyhle ty kryty jsou, myslím, od toho ještě poškozený. Jo, zničilo mi to tady APCčko a venty v tomhletom airlocku a tak dále, jo, přehořel mi nějaký kabel. Takže bylo celkem veselo, takže jenom takováhle drobná úprava, tady je trošku víc místa. A je tady právě airlock, který potom vede tady do, řekněme, pěstitelské části. Se my se můžeme podívat. Jediný, co je blbý, tak když přecházíte takhle, tak buď si pořídíte skafandr, buď budete nosit i skafandr i vevnitř, nebo prostě chvíli budete bez kyslíku, on to musí rozdýchat. Tady ten skleník jsem udělal tak, že mám tady vždycky 5 a 5 pěstebních těchhletěch hydroponik trejů. Schválně nad těma houbama nemám tady to grow light, to pěstební světýlko, protože ty potřebují temnotu, aby rostly. Jinak tady i tady mám vždycky tohle pěstební světlo. Zase je to napájený, no, ne napájený, ale řízený přes IC chip, aby to nějakou dobu svítilo, nějakou dobu nesvítilo. Takže aby ty rostlinky prostě rostly, no, jako s radostí, řekněme. Jo, mám tady rajčata, mám tady nějaký pumpkiny, což jsou dýně. Mám tady teda ty houby, které mám tady jenom, aby produkovali CO2. A mám tady nějaký ferny, aby produkovali, no, krom toho, že dělají semínka, tak dělají potom ten fernoxide, nebo jak se jmenuje, ze kterého se dají dělat léčivý pilulky případně. Jo, hlavně co, tak všechno tohle produkuje kyslík. Mám tady napojenou vlastně vlastní okruh, tady řekněme jako atmosférik okruhu, jo, takže si to tady hlídá kyslík, oxid uhličitý, tlak, teplotu, ať už topení nebo chlazení. Zase chlazení, stejně jak mám vepředu, vent, ventil a venku radiátory. Jo, mám tady nějakou poličku, mám tady dokonce nějaký ten fertilizér, ale ten mi nepřišel, že nějak by fungoval nebo dělal něco zajímavého. Nějaký semínka, abych je nemusel furt nosit sem a tam. Mám tady jeden tablet, ve kterým mám tu cartridge. Teď to nechce scrollovat, nevím proč. Ta hra je nějaká rozbitá, jak jsem ji načetl. Ale to je jedno, prostě mám tady tablet, abych mohl koukat na rostlinky. A dal jsem si sem nabíječku, protože kdyby v tom tabletu, bych ho mohl vypnout, se vybila baterka, tak abych ji tady jenom přehodil a mohl nemusel zase chodit sem a tam tím airlockem. Protože chodit airlockem je vždycky otrava. Jo, takže takhle jsem si udělal tady skleník, airlock je úplně klasický. Zase za power kontrolerem, jenom abych oddělil ty logické sítě. Jo, a tím pádem tady mám jinou atmosféru než tady. A tady jsem vlastně chtěl zkusit, jak to funguje. Jo, můžeme se na to podívat, že vlastně tady nemám klasickou čistě kyslíkovou atmosféru, ale chtěl jsem tady udělat mix dusíku a kyslíku. Jo, což je trošku, já nevím, jako ta hra sama říká, jo, když se podíváme tady na dusík, jo, že jako dělejte si, jako je dobré na dělání jako dýchatelné atmosféry přibližně 3:1 dusík kyslík. Jo, já tady mám dokonce méně než 3:1, jo, že toho kyslíku tady je jako zhruba 30%, takže třetina. Jo, lehce pod třetinu. Ale můžete vidět tady, že s tím má problém, jako tady v rámci oxygen supply. Jo, takže byť vám hra říká, hele, udělejte si dýchatelnou atmosféru takhle, tak potom vám říká, hele, máte málo kyslíku. Jo, občas je to červený, občas je to jako žlutý, jakože warning, občas to tady není. Těžko říct, jako, co tím jako hra mi se snaží naznačit. Jo, plíce poškozený nemám, protože tady bych jinak byla ikonka vlastně toho, té postavičky a byla by aspoň třeba žlutá. Jo, samozřejmě můžeme to ještě vyzkoušet, protože mám tady jednu pilulku.
Jo, takže i když ji sním, tak stejně tady ten warning, nebo tady ten, no tohle už je spíš jako error, critical warning, tak nezmizí. Jo, takže říkám, nevím, s čím ta hra má problém, když na jednu stranu vás ve Station Pady nabádá, aby jako dýchatelná atmosféra byla dusík a kyslík. A v momentě, kdy se ho namícháte, tak vás jako na vás řve, že máte málo kyslíku. Jo, je to trošku blbý, ale budiš, no. Ještě když se vrátím sem, tak tady jsem si na tuhle stěnu dal, řekněme, jako logický obvody. Abych nemusel pořád sundávat stěnu, jo, protože tahle stěna se sundává páčidlem, tak jsem si sem dal tyhle ty composite roll covery, který se dělají normálně z kitu od dveří. Jo, je to stejný kit, s kterým děláte třeba tyhle ty dveře do airlocku. A potom, co vám to dovoluje, tak vlastně celé to takhle otevřít. Jo, má to pěknou texturu, jo, že tam nejde vidět ten frame zatím. A hlavně tam jdou vidět ty jednotlivé obvody, které tady jsou. Tady mám místo ještě na další dva, případně IC housingy. Jo, a tady mám vlastně ty jednotlivé čipy, které mi řídí tu základnu. Tohle řídí tu atmosféru ve skleníku. Tohle řídí vlastně vstup do pece. Tohle řídí ty grow lighty. Tohle řídí atmosféru tady v tomhle prostoru. Jo, tady tohle řeší potom výstup z pece a ještě jsem do toho narval i ovládání stojanů na oblek. A tohle je ten trading. Zároveň co, tak mám tady tyhle ty diode slidy. Jo, mám to teda pojímno jako LED, ale on je to diode slide. Jo, diode slide. Je to skytu na světla, který funguje tak, že vlastně když do něho pošlete určité jako nastavení, tak část je červená a část bílá. Respektive když vezmete spray, tak to můžete přestříkat na nějakou jinou barvu. Ale ono tak poměr červená bílá je v pohodě za mě. A je to vlastně napojený na filtrace, kam se půjdeme za chvíli podívat. A ukazuje mi to stav filtrů. Jo, že třeba tady mám filtry na dusík a vzhledem to, že toho červeného je tam poměrně málo, tak to znamená, že ty filtry jsou v dobré kondici. Kdežto tady vidím, že ty filtry jsou zhruba ve třetině své životnosti. Jo, plus minus třetina. Jo, stejně tak tady třeba u volatilů nebo tady u CO2 je to plus minus polovina. Zároveň co, tak v momentě, kdyby ty filtry byly zhruba na 10%, tak tohle se, no ne, že se to rozsvítí, ono to začne blikat, abych si všimnul, že ty filtry asi jako by chtěli už vyměnit. Jo, případně pokud to bude ještě horší stav těch filtrů, tak ta filtrace nebude, jako se nebude zapínat filtrování. Jo, to je jenom takový detail. Co jsem vlastně chtěl udělat, ale než jsem se k tomu dokopal, tak to chvíli trvalo, ale udělal jsem to takhle. No, tady jsme byli, tady jako nic novýho není, akorát skříně jsem dal tak, aby všechny byly tady. Zbyly mi tady dvě políčka, což tahle skříně přes tři políčka. Tak tady jsem si dal nějaký menší skříně, mám tady nějaký semínka, které jsem fakt nevěděl, kam už strčit. Jo, světla tohle, stojan na oblek, udělal jsem si teda hard suit, i s tímhletím hard suit jetpackem. Je to proto, že ten hard suit trošku víc vydrží, je k němu i hard suit helma, ale stýde celkem prd vidět. A to už jsem říkal, že já rád hraju jako s tou helmou zaplou. Takže jsem zůstal u týhletý normální helmy. A ten jetpack je výhodný v tom, že má víc slotů, takže víc unesete. Takže takhle jenom oblek, co teď používám. Vzhledem k tomu, že mám rád modrou barvu, tak jsem si to všechno tady nastříkal na modro. Jak ten stojan, tak ten oblek. Zase, když byste hráli v mulťáku, tak třeba by bylo fajn, aby každý měl jinou barvu skafandru. Ne proto, že byste si je navzájem třeba kradli, ale proto, aby potom jste se jako třeba rychleji od sebe rozeznali. Byť když na hráče najedete, tak tam vidíte jeho nick. Jo, takže. Ale takové to rozdělení barevné mi přijde třeba osobně fajn. No, tady přeskočím zatím tuhle část, tomu se dostaneme na konci. Tady mám filtrace. Jo, rozdělal jsem si je barevně, respektive dostal jsem se k tomuto nastříkat sprejem. Takže tady od začátku máme kyslík, červený jsou volatily, zelený je oxid uhličitý, tady ta růžová, no, asi to bude růžová, je oxid dusíku, tady ta N2O, já tady mám jako NOS, protože někde je to napsaný tak, někde tak. A poslední je dusík, jo, vlastně původně jsem říkal, že mi stačí tři filtrace,
což je do jisté míry pravda na nějaký jako základní zapojení. Potom jsem zjistil, že co se týče PC, tak jsem si dlouho myslel, nebo dlouho jsem žil s tím, že ve hře je jenom jeden recept na palivo, a on pravděpodobně asi dlouho taky byl, než to změnili v nějakým peči, kdy vlastně se míchal kyslík s vodíkem v poměru jeden kyslík, dva vodíky, respektive dva volatily. Jo, furt tomu říkám vodík. Jenže v nějakým peči to jako změnili, respektive tohle palivo pořád zůstává a zůstává třeba pro raketu, tam myslím, že vyloženě vyžaduje tohle palivo, nebo myslím si, že i svářečka vyžaduje přesně tohleto palivo. Ale co je možný, tak míchat volatily právě tady s tím oxidem dusíku v poměru 1:1 a je to palivo, které má lepší výhřevnost. Jo, takže já když jsem se snažil něco smeltit, a teď si nejsem jistý úplně co, ale myslím si, že to byl tady stelit. Jo, byl to stelit, protože ten má teplotu minimální 1,8 tisíc Kelvinu. Jo, tlak je v pohodě, to tam do té pece nějak dostanete. Ale nebyl jsem za boha schopnej prostě dosáhnout té teploty, když jsem měl to palivo vlastně z kyslíku a vodíku. Jo, takže proto jsem přešel, že si míchám palivo tady z toho oxidu dusíku a vodíku. Jo, ten poměr je tam 1:1, takže ještě žere to trošku méně volatilů. Na druhou stranu musíte schánět ten oxid dusíku, takže musíte chodit těžit nitrit. No, nitric. Jo, ale je to prostě lepší palivo, které vám dává vyšší teploty, takže potom se s tím líp smeltí. Konkrétně ten stelit, všechno ostatní se dá vysmeltit i bez tohohle. No, a poslední co, tak jsem udělal teda ten dusík jenom proto, abych vyzkoušel, jestli teda funguje tady ta dusíko-kyslíková atmosféra. Jo, nazval bych to asi nejvíc jako pozemská, protože jako složení zemské atmosféry je jako přibližně 70% dusíku, nějakých 30% kyslíku, 25, no 22, jo, něco takového, pak nějaký drobný oxid uhličitý, metan a milion dalších jiných jako stopových plynů. Jo, takže chtěl jsem to vyzkoušet, protože jsem si tady hol tu filtraci musel postavit. No a když už ji tady mám, tak v tom nějaký dusík mám. Na co by to šlo určitě využít, tak třeba potom na chlazení pece, když máte nějaký slitiny, které potřebují nízké teploty, jo, typicky třeba elektrum, no i když elektrum ne, tam ta teplota je sice takhle, ale solder je takovej, že má maximální teplotu 550, takže vy si natlakujete pec na 1 megapascal pomocí tady toho paliva, ale ta pec bude mít 2400 a budete čekat prostě hodinu, než vám schládne, možná i díl. Takže co se dá, tak vzít prostě tadyhle dusík, ideálně ještě schlazený nějak jako na minus 140 třeba. To by šlo taky udělat. A naženete ho do té pece, tím srazíte tu teplotu. Logicky tím jako klesne i tlak, tím, že klesne teplota, a zase tím, že tam tlakujete ten dusík. Jo, tak jako nějakým rozumným systémem by to šlo jako dořešit, aby to prostě drželo tlak a teplotu jste takhle rychle srazili. Nemám to tak udělaný, jenom říkám, že by to tak udělat šlo. Zároveň co, tak tohle, no původně jsem tyhle tři filtrace řídil pomocí jednoho IC čipu. Teď to mám udělaný tak, že v každý ty filtraci mám vražený IC čip a používám tu filtraci jako IC housing. Má to tu výhodu, že ten čip je vlastně univerzální, takže stačí dobře, musíte si jich vyrobit teda pro každou filtraci jeden. Jo, takže myslím, že abyste měli jeden čip, tak jsem jich musel vyrobit pět. Respektive tady už bych musel mít dva čipy, takže místo dvou mám pět čipů. Ale tak v momentě, kdy už prostě řešíte, no, máte takovouhle základnu a máte pec a máte všechno, tak vysmeltit si nějaký elektrum solder na ty čipy není takový problém. Výhodou je, že ta samotná filtrace žere 10 W, jo, kdežto ten housing žere 50, takže jo, pět filtrací by musel být na dvou housingzích. Jo, takže tři filtrace na jednom housingu 50 W plus 10 W za každou tu filtraci, když teda jede, tam je lepší vypínat potom. Jo, a nebo máte tři filtrace, které jsou pořád zaplé, berou vám 10 W, ale ušetříte prostě jako tak dohromady je to 30 proti 50. Takže jako je tam rozdíl 20 W, což se dá říct, že to je zanedbatelný, ale ten rozdíl tam je. Zároveň co, tak každá ta filtrace má dva šroubky,
Takže právě proto na prvním šroubku je nastavený ten bezpečnostní ventil, což jsem měl i předtím, ale máte jeden šroubek navíc, který právě používám na, to, na ty světla, které ukazují, jak, řekněme, dobře na tom jsou ty filtry. Jo, což my se můžeme vlastně ukázat. Já když tady z týhle, řekněme, z týhletý filtrace vytáhnu ty filtry, to je jako kdyby tam byly nulový filtry. Jo, a kouknu takhle. Tak vidíte, že tamhle mi bliká červený světýlko. Jo, což jasně značí, hele, máš nějaký problém ve filtraci. A teď, když se na to najedu, tak vidím, že to je CO2. Jo, takže můžu jít a ty filtry vyměnit. Navíc ta filtrace by teď neměla nic filtrovat, i když by na vstupu měla něco, co by filtrovat mohla. No. Takže tohle prostě předělal jsem si filtrace tady skrz ICčko, aby byly takhle pěkně funkční. Určitě by to šlo udělat i trošku jinak, že ty filtrace, protože teď je mám zapojený za sebou, jo, že vždycky tady jde takhle trubka, tady tahle ta až dozadu, jde do téhle filtrace, tady se oddělí dusík, jde do nádrže, pak tady trubkou to jde do téhle filtrace, tady se oddělí ten oxid dusíku, jde do nádrže, jo, zase co zbyde, jde do téhle filtrace a tak dál a tak dál. Šlo by to udělat i tak, že vlastně by tady byla trubka, ze které by byly napojeny všechny ty filtrace. Tam jediný co, tak by bylo potřeba potom v tom kódu změnit pro každou filtraci, na co, jako co má filtrovat. Případně by se dalo asi tak, že by četla, jaké má v sobě filtry a podle toho by se rozhodla, na co je to filtr a podle toho by se rozhodla, co má filtrovat. Jo, bylo by to v tom kódu trošku složitější, ale asi by to udělat šlo. Ale o co jde, tak v takovém případě byste potřebovali mít opravdu všech 6 filtrací na všech 6 plynů. Protože když by se tady hromadil polutant, tak žádná z těch filtrací by ho nechtěla filtrovat. Hromadil by se v té společné trubce. A buď byste tam dali teda nakonec nějaký pojistný ventil, který v momentě, že tlak je větší než něco, tak se otevře a upustí. Jo, ale to by se vám taky mohlo stát, že zrovna v té trubce máte mix polutantu s kyslíkem a vy chcete kyslík nechat, ale vypustili byste si ho ven. Jo, takže tenhle ten sériový způsob mi přijde lepší, pokud nechcete všech 6 plynů. Naopak, když byste chtěli mít všech 6 plynů, tak mi přijde jednodušší to zapojení s tím společným, řekněme, přívodním potrubím. Jo, ale obě dvě varianty jsou funkční a mají své opodstatnění, teda aspoň za mě. Jo, takže takhle máme filtraci uložení samozřejmě v nádržích. Díky tomu, že je to tady vlastně v té jako klimatizované místnosti, respektive ono je to, díky tomu, že tady mám otevřený dveře, tak je to všechno pospojovaný. Jo, tak ty nádrže, nebo ten obsah v těch nádržích, pokud je chladnej, tak teplá na tu, řekněme teď těch nějakých 22 stupňů. Jo, tady máme 22 stupňů. A nebo když je teplejší, tak to tady zase ohřívá a sám chládne, ohřívá tady to okolí. Jo, to už je potom na tom čipu, který hlídá tady teplotu tlak. Zase tady to hlídá tlak. Tady to hlídá teplotu. Tak, aby tady nebylo ani moc vedro, ani moc zima. No. Poslední věcí, s kterou jsem si tak trošku hrál, je tady pec. Můžete si všimnout, že jsem vlastně normální pec vyhodil, dal jsem si sem pokročilou. Je to proto, a někdo to psal i v komentářích, a nevím, jestli jsem to zmiňoval v tom dílu, kde jsem řešil komentáře, že vlastně tyhle ty super slitiny potřebují pokročilou pec. Jo? Vidíte, že tady není recept v té normální peci, když to třeba tady u Konstantanu je i recept pro normální pec. Jo? Takže tyhle slitiny neuděláte v normální peci, prostě neumí třísložkový slitiny. A zároveň co, tak mě nebavilo pořád řešit jako tady kolečkama si připouštět palivo nebo odpouštět tlak a takhle. Tak jsem si tady udělal automatický systém, který funguje tak, že tady si vlastně nastavím teplotu v rámci stovek kelvinů, jo, takže jako třeba 500 kelvinů, 800, 1100 a tak, teď tam mám nastavený 1000. Tady si nastavím tlak, který chci, aby to vevnitř udržovalo, zatáhnu zapáku a ta pec se zapálí, natlakuje a snaží se udržet ten tlak a teplotu. Jo, je potřeba zatím mít nějaké potrubí,
Ideálně čím delší, tím lepší. Možná by nebylo špatný tam mít třeba ještě i nádrž. Protože ta pec samozřejmě tím, jak vlastně se tlakuje, jo, tak jako tlakuje, dosáhne toho tlaku, který má držet. A teď, když by to nechal tak, tak ta pec začne chládnout. Tím mi začne klesat teplota, ale zároveň mi začne klesat i ten tlak. Jo? Teď v momentě, kdy už jsem jak na tlaku, tak teplotě, tak tím, že to schládne, tak já potřebuji připustit palivo, abych to znovu trošku zahřál. Takže tím mi zase vzroste tlak a dostanu se přes ten tlak, který chci držet, takže musím trošku odpustit. Jo? Proto je důležité zatím mít nějakou trubku, nebo říkám nádrž, kam ten přebytečný tlak se může cpát. Jo, schválně mám tady na tom analyzér, abych viděl, jak je to natlakovaný. On i ten program sám si hlídá, aby tu výstupní trubku nepřetlakoval, což v momentě, kdy on dosáhne těch jako bezpečných 55 megapaskou, tak už v těch trubkách pěkně jako, no jako neřekl bych úplně praská, ale jako to takový rachot, jo, který úplně jako slyšet nechcete. Ale říkám, nějak to funguje. Vlastně díky tomu, když jsem tady testoval, tak jsem to testoval, takže jsem vysmeltil opravdu všechny ty pokročilé slitiny. Jo, takže tady mám už všechny ty slitiny v nějakých množstvích, jo, z něčeho jsem už ubral, protože jsem něco vyráběl. Všeho jsem měl 50 gramů vysmeltěných. Jo, takže takhle jenom, že to jenom neukazuju, že to i funguje. Protože prostě smeltit to smeltí. Je to občas otrava, jo, když smeltíte třeba vaspaloj, tak vidíte, že tady potřebujete mít prostě 400 megapaskalů a 800 kelvinů, což je blbá kombinace vysokého tlaku a nízké teploty. Takže jenom u toho vaspaloje jsem tady strávil možná hodinu, než se ta pec jako natlakovala a pak schládla a mezi tím se dotlakovala a zase schládla. A než se tam našla ta rovnováha. Ale dřív nebo později to prostě prošlo. To je samozřejmě, jak už jsem říkal, by bylo vhodné to třeba chladit tím dusíkem. Jo, že pak by to bylo rychlejší. Jediný co, mám tady dva monitory. Jeden, který ukazuje tlak vlastně v nádrži s palivem. Jenom abych kontroloval, jestli, jo, protože když to běží, tak to nějaký palivo spotřebovává. Takže kdyby mi náhodou to palivo došlo, což samozřejmě ono si to hlídá. Jo, to, že by mi došlo palivo, by znamenalo, že mi došly buď volatily, nebo tady růžovoučký oxid dusíku. N2O, to je... Ičitý, dusičitý, možná. No, buď je to oxid dusný, nebo dusičitý. Nevím, ne, jasný, no, brali jsme to někdy na základce, tady to názvo sloví. Ale je to jedno. Jo. Druhý monitor je akorát to, že tady to ukazuje, co je v té peci za produkt. Jo, což znamená, že já když tam hodím, když tam takhle hodím železo, jo, tak vidíte, že je tam procesing železo, ale tady to neukazuje nic. V momentě, když bych to teda jako zapnul, jo, vidíte, že teď už to něco dělá, roste tlak, teď se to zapálilo, to všechno dělá automaticky, jo, tak vidíte, že mi to tady ukazuje, že ta pec vlastně vyrobí teď železo, což je to samý, když bych se podíval tady to will produced 50 grams of iron. Tak, můžeme to vypnout, jo, takže jenom tady vidíte vlastně, co ta pec, když zatáhnete zapáku, vám vyhodí. Je to vyloženě jenom, jestli chcete koukat sem nebo sem. Chtěl jsem to jenom zkusit. Je to normálně monitor s nějakým tím hash displejem, připojený, no, nastaveným přímo na tu pec a ukazuje to. No, co bych chtěl ještě dodělat, jo, mimochodem, potom druhá páka dělá to, že tu pec prostě odventiluje pryč. Jo, vidíte, že to prostě mizí. A mizí to právě do tohodle, řekněme, jako odpadního potrubí. Jo, tady, jo, no. No, ono to. V momentě, kdy to vycucá všechno, tak potom snapec vypne zase, aby to nežralo zbytečnou elektřinu. No, co jsem teda ještě poslední věc, co mám v hlavě, tak co bych chtěl udělat, a možná se do toho pustím teď, jako až to video dotočím, takže místo toho, abych tady nastavoval tlak a teplotu, takže bych si vyloženě jedním točítkem nastavil slitinu, kterou chci udělat. Jo, to velmi pravděpodobně do tohohle čipu už nenarvu. I když teoreticky bych mohl. No, to uvidím, jestli to vyjde nebo ne.
Jo, ono, co je trošku problém těch IC čipů, tak krom toho, že máte třeba omezený počet vstupů, jo, na těch, řekněme, 6 šroubků, dá se to trošku obechcat tím, že můžete ukládat i nastav jako jedno číslo do toho samotného housingu, že teoreticky to může fungovat jako 7. výstup. Je to takový trošku už vohák, trošku jako hack na ten systém, ale použít se to dá. Jo, takže co já bych chtěl, že vlastně tady si navolíte točítkem slitinu, myslím, že tady je kolik, 17 slitin, jo, respektive 17 věcí, co můžete smeltit, 5 těchle, 7 těchle. Jo, a ono si to vlastně načte už z nějaký jako předpřipravený, řekněme, tabulky, jaký tlak a teplotu má mít, jo, a nemuseli byste to zadávat. Jediný co, takže by tady byl potom ještě display, který by zobrazoval tu vaši volbu. Jo? Stejně tak, jak tady to zobrazuje, co ta pec vyrobí, tak potom tady by byl display, který by ukazoval, hele, vybrali jste si, že chcete dělat, já nevím, elektrum. Jo? Bylo by to možná pěkný i v tom, že v momentě, kdy potom to, co je v té peci na výrobě a by sedělo s tímhletím, takže by vám to automaticky tu pec otevřelo a vyhodilo ty materiály, že byste v podstatě u toho vůbec nemuseli bejt. Jo. Jediný co, takže byste si do toho z začátku akorát museli naházet suroviny, pak byste řekli, hele, vysmelti mi to, šli byste pryč, vrátili byste se za, já nevím, za 20 minut a tady by vám ležela cihlička toho, co jste chtěli. Možná by to bylo zajímavý. Uvidím, jestli to dám nějak dohromady nebo ne, jestli to zvládnu nacpat ještě do toho jednoho čipu nebo ne. A tak. Samozřejmě tady tohle není úplně z mojí hlavy. Jo, pokoukal jsem to u Kirchhoffa, na který jsem jako, no, nechci říct, že jsem na něho upozorňoval, ale jako říkal jsem o jeho playlistu vlastně v tom minulým videu. Tak já si jenom staknu to železo tady v Toolmakeru. Abych z toho měl jednu cihličku. Jo, on to tam měl ještě dokonalejší tupec v tom, že krom toho, že teda si jedním točítkem nastavil, co chce, a pak zmáčkl tlačítko a ono mu to vyrobilo, tak nemusel tam ty materiály házet ručně a měl to napojený na nějaký ten sklad, jako já mám venku, a z toho skladu mu tam vlastně automaticky ještě to poslalo nějaký ty suroviny. Jo, takže i to by šlo potom do toho zakomponovat. Ale to rozhodně není na jeden IC čip, jo. Protože potřebujete ovládat 10 sil, no a to se 6 šroubkama uděláte asi těžko, no. Takže jenom to ovládání toho skladu, aby vám to vyhazovalo materiál podle nějakého požadavku, by to chtělo minimálně na 2 čipy tohle řešit. No, ale to jsem jenom tak jako odbočil. Tohle jsou teda změny, asi jsem jako neprošel každý jeden detail, co jsem tady měnil. Ale prostě takový ty největší změny jsem tady asi vám ukázal. Zase, není to něco, jako že bych chtěl ukazovat, hele, já jsem ten nejlepší, nejchytřejší hráč Station Ears. Takhle přesně se to musí všechno dělat. Berte to spíš jako takovou inspiraci, jo, že když hrajete Station Ears, tak kam až to třeba, nebo jak některé ty systémy jdou řešit. Rozhodně to není jediný řešení, velmi pravděpodobně to není ani to nejlepší řešení, ale je to řešení, které jsem si tady vymyslel, no, částečně okoukal, částečně vymyslel sám. A hlavně, který aspoň mně funguje. No. Takže tak. Tohle jsou teda změny, co jsem tady udělal. Říkám, já zkusím domyslet tu pec ještě, aby to bylo ještě víc jako jednoduchý, co se týče toho uživatelský přívětivosti, ale na to se možná podíváme v dalším videu. Já uvidím, možná jestli budu hrát ještě nějak víc, tak zase bych udělal nějaký video. Já už vidím, že to zase má 3/4 hodiny. Udělal bych třeba zase nějaký další jako video, co dalšího jsem tady vymyslel nebo nevymyslel. Dokonce jsem přemýšlel, že bych si teda nakonec postavil i tu blbou raketu, abychom od tady mohli odletět.
Jo, zase na blbou raketu potřebujete pokročilý materiál, já potřebujete jich poměrně hodně. Proto mám venku i tu těžbu. Jo, proto to chce mít ideálně jako co nejvíc automatickou péc. No a tak, no. Ne. Tohle už bude všechno. Já doufám, že se vám to video aspoň nějak jako líbilo. Bylo to asi takový hodně jako neuspořádaný. Ale říkám, můžete to brát jako nějakou určitou inspiraci, jo, co tady ve Stationeers taky jde vymyslet a udělat. No, ještě možná poslední poznámka, když byste měli nějaký jako speciální request, jo, že by se vám třeba líbila ta filtrace, nebo ta pec, nebo něco, tak se klidně ozvěte do komentářů a já to klidně ten kód, byť to sem tam měním, takže to není nic asi jako finálně hotovýho a neměnýho. Navíc vždycky ho nějaký patch může rozbít. Tak pokud byste nějaký třeba z těch kódů, co tady mám, které jsem teda vůbec neukazoval, protože si nemyslím, že to má smysl, takže bych buď na něho udělal přímo video, kdybych popsal přesně, jak je ten systém zapojený, co v tom kódu je, jak to funguje, tak zároveň bych ten kód třeba mohl sdílet na workshopu, kdy byste si ten kód pocit mohli jako stáhnout a mohli byste si ho buď jenom jako použít, jo, tím, že chci dělat filtraci, neumím IC čipy programovat, OK, tak si tady stáhnu kód od Dana a použiju ho ve svých filtracích. A nebo pokud tomu aspoň trošku rozumíte, takže byste se na ten kód mohli podívat a třeba se v tom nějak inspirovat nebo podívat se, jak jsem to napsal. Jo, případně mi pak můžete i opravit, že to mám napsaný blbě. To se vždycky hodí. No, konec keců. Mějte se fajn. Užívejte si života. A u nějakého dalšího videa se uvidíme. Nazdar.